Sebeláska není sebestřednost. Sebeláska není vlastně, že všechno se musí točit kolem vás. To není sebeláska. Sebeláska je, když věnujete sobě pozornost. Ale kdo jste vy? Kým jste? Čemu dáváte pozornost? No první jste si vědomi toho pozorovatele, to jste vy, taky, samozřejmě ta kapička. No a to vy jste i tím vědomím. Takže sebeláska je, když dáváte pozornost, když jste pozorní přítomnosti a pak začínáte vycitovat, jste si vědomi sami sebe, toho pocitu existence. A to už potom samotná už udělat nemůžete vůbec nic. Vy můžete jenom tady tohleto, víc už ne. A to už vás samo začne vtahovat do sebe sama. Ale neočekávajte.